Martine, jakou syrovinu seženeš, aby tě dohnala k bohatství? Adamantium, proč to řešíme? OK, to není špatný, ale zvaž třeba sůl. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je hra Gotham Knights. Gotham Knights je hra, která za chvíli vyjde, tuším, že každou chvíli. V pátek. V pátek dokonce vyjde a my se můžeme kouknout na trailer tady částečně. OK, tak za koho bys hrál? Za Robina? No. Robina? Za Batgirl? Já nevím, asi bych hrál za nějakou děvčicu, vypadala to docela schopně, tyjo. To je pravda. Takže pokud máte rádi Batmana, tak tohle by vás mohlo zajímat. Pokud jste viděli, koukněte se samozřejmě v popisku videa a můžete klidně předobědnat, anebo se počkat, předobědnat později. No a dneska řešíme? Přesně tak. Dneska, Martine, řešíme... Teda předobědnat později, obědnat později. Tak. Po recenzích. Předobědejte hned, pokud chcete předobědávat. Ano, po recenzích počkejte si klidně. Přesně tak. Dneska, Martine, řešíme sůl. Sůl. Řešíme, jak říká známé přísloví, sůl je nad Anoptejnium. Ano, je to tak. To už říkali naše babičky právě. Co já si pamatuju na vesnici, tak. To je zrada kapitola, kde ty seš, jo? Já jsem v kapitole o soli. No jo, fakt. OK, dobře. To nevíš. Veď ty se nepamatuju dobře. No, v pohodě, dobrý. Takže jsem v kapitole o soli, tak to je dobré. Otázka je, jsem tam co? Jsem tam jako člověk, co pije solný roztok? Jsem tam jako člověk, co vyvařuje si... Já jsem vlastně ten centurion z... Zrovna to je právě ta část, kde se tady sůl nad zlatem, kde se vyloženě píše o tom, že historicky skutečně sůl, především pokud jste neměli blízko solný důl, anebo neměli jste blízko moře, tak sůl byla docela ceněná komodita a dokonce právě vojáci mohli být vypláceni v soli. Ano. Z toho pochází naše oblíbené soldat. A soldat, ano. Což znamená placen solí. Ano, pravda. Což je teda voják. Takže ano, to je skutečně, jako on je to takový, tak složitější v jakých regionech a tak dále. No, my se podíváme na dva minimálně. Já jsem se chtěl podívat na dva právě. Protože první co, tak samozřejmě, ty si dobře jsi to jako zmínil, oba dva ty regiony, o kterých jsem se chtěl bavit, což je super. Nemáme tady nový výzkum, který ukázal úplně velký naleziště a zpracování soli z klasický majický periody. To znamená, OK, to se bavíme o 200 až 900 našeho letopočtu, tady to je nějakých 8. století, jo, zhruba 8. 9. století. Což už je tak jako směrem k úpadku, bohužel, protože Majové byli super úžasní, ale zároveň sešli na řadu faktorů. Společenský faktory, váleční faktory a mimochodem klimatický faktory. Bylo tam s tím spojený nějaký sucho, vzhledem tomu, že v těch jejich velkých megalopolích, nazvíme to metropolích, byli lidi hodně závislí na zemědělské produkci a už toho jako tolik nedělali, tak ta šla do háje kvůli suchu. Předpokládá se, že možná kvůli výbuchu jako jednoho vulkánu, co tam byl, takhle se to sešlo a v podstatě klesli. Ale ještě předtím měli, zdá se, i docela solidní systematický způsob, jak právě spracovávali sůl. To mi uniklo úplně, fun not intended. Solidní, no. Takový solidní způsob, ano, jak držet jídlo, protože to byla ta pointa, proč to bylo cenný, že jo? Protože když jsi neměl způsob, jak chladit a jak uchovávat potraviny, tak sůl byla skvělý konzervant. Nejenom, že samozřejmě jste si osolili jídlo, jako, ale zároveň prostě jste mohli konzervovat jídlo, což bylo extrémně cenný. No a právě... Můžeš mi rozhodně vysvětlit, jak to funguje, jak to vůbec konzervuješ tou solí? Motherfucker, ty jsi na to psal jako téma, tak seš nabitej. Ha, tohle to je stará knížka, ale... To se nepočítá. Tohle to je z jedničky. Já to z hlavy nedám. Já mám pocit, že to tam ani nezmiňuju, proč to konzervuje. Bude to nějaký způsob toho, že se tam nemůže množit to, ne? Nemůže se tam množit mikroorganismy, předpokládám. To musí být hlavní důvod nějakým způsobem, že to umožňuje prostředí, který není friendly pro mikroorganismy, který se tam můžou množit. Jo, jako v podstatě. Ze základu teda. V podstatě je to ta samá logika, proč to, proč med se nekazí. Tak je v podstatě to, že je to tak jako nepřátelské k vodě, jo. Protože v podstatě ten cukr, to jako všechno vytáhne tu vodu, to samý sůl vytáhne ti právě vodu z toho. Ano. To znamená, že když ti tam spadne na to bakterie, tak kvůli osmóze, tak jak ty věci fungujou, kvůli s osmózou, tak v podstatě ta bakterie přijde o svoji vodu a rozpadne se. Takže tady jde o to, že sůl vlastně ti zabíjí ty mikroorganismy kvůli ty mechanismus teď koncem poučen, vidíš, co jsem neznal. Já se nejsem. Jo, dobrý, no každopádně, tak teď už to víte, přátelé. Nemám to tady. A kdybyste četli vědecké knihy, tak to víte ještě. Ne, tak to nevíš, ale tady z toho toho se nevíš. Aha, tak ne, tak dokonce teď to víte, to je bonus vlastně. Zvědátoři jsou takový suplementární informace k vědeckému kladivu tady v tom případě. Konzervování tam nevím. No,
Každopádně oni teda byli schopni najít jako zajímavý způsob, jak oni systematicky těžili tu sůl a dělali to dvěma způsoby, mám tak, jak to jako známe, jak to děláme do jistý míry dodnes, vyvařit a nebo nechat usušit, jo, a následně sbírat vodu a teda spíš tu sůl, která tam zůstane, nechat, nebo prostě vypařit aktivně nad ohněm a nebo na sluníčku, jo. S tím, že dokonce na to, tady v té lokalitě, když tak studie je zdarma, je dostupná dole v popisku, kde mají obrázky, a hlavně se dobře čte, protože to není jako Hawkingova práce nebo fyzika, jo. Tady to se dá přečíst, jo. A tak vlastně já jsem teďka došel, že bude ještě doplněný, samozřejmě tím, že to není ten jediný element, ono tam jak se vytváří ty onty, tak to ještě má. To ale je to složitější proces, ale odvodnění je důležitý faktor. Principiálně. Já už jsem viděl ty komentáře, nejdřív jsem si říkal, to přeskočím přijdou. Tady tohleto, a pak ne, je tam víc faktorů, jako u tý soli. Jasný. No tak každopádně oni teda nalezli místa, což je docela zajímavý, protože to bylo poměrně náročný, že si museli vytipovávat místa, kde by to dávalo největší smysl, a oni už se totiž ponořili do jistý míry pod vodu, protože tam jakoby nechávali, v podstatě oni to sbírali, shromažďovali to vodu, nechali to vypařovat, ale zároveň měli dílny vyloženě, ve kterých nosili rodiny z okolí standardizovaný nádoby, které ovšem byly různě pomalovaný, což nám ukazuje, že měli solný standard na to, jako jak získávali sůl, prostě přímo na to nádoby, ale každá rodina měla svůj vizuál, jo, každý rodový klan tam dal, co potřeboval. A následně to teda dělali v takových barácích, které byly vyloženě na to dělaný, že prostě jako systematicky dělali sůl, s tím, že jakmile to zpracovali pro sebe, tak zbytek dodávali dál do vnitrozemí, protože přesně sůl byla důležitá, neměli jak jinak získat, takže to byly velice cenné místa. A ty lokality ukazují, že Majové teda hodně pracovali se solí, prostě byla pro ně důležitá a do těch metropolí se dovážela jako docela ve velkém množství, no. S tím, že to je jako ta krása a nekrása je v tom, že my doteď nevíme spoustu tady těch věcí, jak moc lidi byli organizovaní, protože třeba ty chýše, nazvíme to, který dělali, tak ve které se to zpracovávalo, tak většinou neměli žádný základy nic, takže v podstatě ještě v té tropické vegetaci jsou absolutně neviditelný pro jakýkoliv skeny, dalo by se říct, nebo pro archeologii, a oni to musí fakt vytipovávat podle kombinace faktorů, jak to najít, ale jsou to třeba schopni najít tím, že pak když kopou nebo hledají nějaký stopy, já nevím, spektrometrama nebo takhle, tak hledají ty ohniště v podstatě, no, že hledají jako brikety v úvozovkách, a pak jsou schopni najít, že jakmile pod vodou vidí, že jo, hele, tady ta vrstva je hodně briketová vrstva, řekněme, a dává to smysl podle toho, kde oni něco vybírali, jo, to sedí, to bude to nalezit, co hledáme. Že právě vtipný, že oni to našli pod vodou tady to celý, takže jako musím říct, že archeologové odvádějí do ironicky ještě pod vodou, jo, že to bylo tak, že sůl má takovou schopnost vytahovala tu vodu a potopila ty solnice, nebo jak to říct, což jako bylo celkem cool, no. A jenom ještě to, já jsem se schválně koukal, jestli náhodou teda nedostatek soli nehrál nějakou roli v tom pádu Teotihuacánu a dalších úžasných měst. Nenašel jsem to, možná kdyby jako někdo se vyznal v té periodě, tak možná by řekl, že jo. Já jsem myslel, že to bude super cool story, víš, že jako na soli postavené město se zhroutilo jeho nedostatkem. Zdá se, že zrovna tady to nebyl ten největší problém, protože oni se mezi sebou začali rvát, velký města začaly bojovat s ostatními. A mimochodem bavíme se fakt o období Teotihuacán zaniknul v 6. století nebo tak něco. Takže jako jasně, ano, i na našem území byly zajímavé stavby a zajímavé kmeny, které jako dělali celkem zajímavé věci, ale nedělali tak cool věci jako měsíční a sluneční pyramidu, nejmohutnější pyramidu na světě, v podstatě co se týče objemu, a obrovský metropole, jako byl Teotihuacán. Což takom konečně mimochodem jsem si srovnal, zase já vždycky zapomenu, potom co čtu něco na zvědátory, tak to zapomenu. To byly ty Majové a ta jejich klasická perioda, po nich přišly Aztékové. To znamená, že to, co pak rozbili Španělé, tak to byl zase Inka. Tiahuanaco. Ne, okay. Inkové jsou vlevo dole, ale to na podobném místě byly Aztékové a ty byly už v době, kdy vím, jako, že jediný právě přišli Španělové. K Inka mám nějaký vztah, že jsem viděl hromadu jejich těch, že když jedeš autobusem přes Jižní Ameriku z Argentíny do Chile, tak no, vidíš... No, Inkové jsou víc takhle vlevo dole, no. Tak vidíš hromadu takových jako rozházených malých právě už jakože vyloženě, že prostě u řeky občas prostě máš nějaký stavby. Já bych se na to tam všel strašně pět. Ale to je jakože samozřejmě super nudný, jako, že když se koukáš z autobusu jako na toho, ale... Jo, ale bylo by to cool tam být, no. Že to jsou jenom absolutně jako základy toho, no, ale prostě můžeš vidět fakt jako inkský. To je hrozně super, když člověk by slintal na nějakým jako kusem čehokoliv, v podstatě na leziště, a když do tady těch míst, ať... OK, Řím jako specificky tady v tom, to je uprostřed metropole, prostě pak jdeš a tam, jo, tady máme jako Akropolis starou, tam nikdo nechodí, to někdo to kouká, 2000 let tého historie, nebo 1000 let klidně historie. A tak to máš právě to samý, co kolikrát právě srovnávaný, že jo, Američani hlavně, když přijedou právě do Evropy, jasně, že jo, jak je všechno starý, jako tím stylem, jako, jo, my tady máme tenhle kostel, je celá mladý, on je z 12. století, jo. Takže on není moc zajímavý, no. Pro ně tam, když se řekne starý, tak to je 100 let, v podstatě, no, že jo, když hodně starý, jo, to je 17. století tohle,
Ty bláho. To už jsou ty, to už jsou ty starověký věci. Takže takhle jako bavíme se o jako ano, Severoameričané taky koukají jak zera na tady to. No, to znamená, že teda Aztékové přišli potom, ty měli to Tiahuanaco, protože mě se furt to pletlo, a to bylo takový to, to bylo prostě metropole asi 200 až 400 tisíc obyvatel, a to bylo na vodě, tam měli všude kanály. A jsem si říkal, že zrovna to je jedna z věcí, kdybych se měl vybrat jako nějaký body historie, který bych chtěl vidět, tak zrovna jako přijet se španělskýma konkvistadorama, ne to, co pak dělali, ale přijet s nima a objevit s nima Evropa nad takovýhle město, to musel být absolutně neskutečný to. No nicméně, vzal to prach a Evropani. No. A vidět tam ty letající vozy těch. Přesně tak, těch krášníků. Ano, opeřeného boha, což je ve skutečnosti vozemská loď, samozřejmě, ano, jistě, je to tak, že jo. No a další věc, protože to mi zase přišlo hrozně cool, jak jako na stoli vyloženě něco, co vyrostlo, a myslím, že jsem to nezmiňoval možná nějakým streamu, tak už jsem byl dvakrát v Salzburgu, což právě jako, jak napovídá název, jo, si město známý svýma solnýma dolama, který prostě vyrostlo v té době. Ale jakož oni neměli zlato, neměli stříbro, nic v té době, co by jako vytunilo město vzhůru, tak tam zase mně přišlo jako strašně cool místo, za A je to blíž než, jako, než majský stavby podstatně, a za B je to strašně cool místo, který vyloženě v podstatě byl částečně teokratický ministát, protože tam vládli arcibiskupové, takový jako arcibiskupové, který měli i světskou moc a zároveň tu moc těžili právě z těch dolů, který už předtím ale udělali Kelti, tam dělali první doly, to znamená, že to nejdřív sbírali, že tam tý soli bylo hodně, tam dřív byl oceán, ten klesnul, samozřejmě to dno kleslo níž, ale následně tektonická aktivita a všechno a eroze to dostali vejš, to znamená, že v podstatě tam ta sůl byla na povrchu i lehce pod povrchem, takže tam začali kopat už Kelti, pak přišli právě, to byl středověk teda, vrcholnej myslím, kdy tam přišli právě, začali tam kopat, začali to distribuovat a vyloženě si vytvořili v podstatě defenzivně vojenský impérium, položený v podstatě na soli. A to, co tam byli schopni vybudovat, ta úžasná pevnost nad tím Salzburgem, plus tam je ještě jedna podobná níž, to je Hohenzollernsalzburg. Na obou jsem teda právě byl, proto k tomu, jako mě to hrozně fascinovalo. Je to strašně, je takový ten pík středověký pevnosti, jak si ji stereotypně představíš, ten Hohenzollernsalzburg, to je vyloženě uprostřed obrovského údolí mezi Alpama a tam stojí ten strážní hrad, tyjo, totálně brutálně opevněný, zase postavený ze soli v úvozovkách, ne ze soli, byly to šutry. Jo, ale že oni vlastně byli schopni postavit ne jako imperium, oni nebyli expanzivní, ale jako obrovský dominium, nebo lokální dominium, ale z velký síly právě postavili na soli, protože měli něco, co široko daleko nikdo neměl. Když takhle jako uvažuju, protože jako v té první knížce tam mám právě tu sůl zmíněnou, jakože drahá věc, co jako nemá, no. co není tak úžasná dneska. Jo, tady ve druhé knížce mám hliníkový příbor pro císaře, jo, což teda se taky ukázalo, že do nějaký míry nafouknutá bublina, jako že on si říkal, že Napoleon III dával svým nejvzácnějším hostům hliníkový příbor, jakože protože to byl... Napoleon III nebo Napoleon? Napoleon III. Napoleon III, ale že... Ve skutečnosti nepoznáš Napoleona třetího podle mé kresby, jo. No. Jako nepoznal podle žádný kresby, upřímně, ale OK. Podle jména jenom. Tak či tak, jakože že v podstatě tohleto bylo draží, existoval nějaký hliníkový příbor jako právě určitá věc statusu. Napoleon třetí měl nějaký. Otázka je, jestli dělal to, co vypráví ta historka, že to dával nejvzácnějším hostům místo zlata. Jo. To je nebo zlacených, jako stříbrných pozlacených příborů. Ale... Tady je moje otázka, jo, kde potom se zjistil, jakým způsobem právě zpracovávat hliník tak, aby se dokázal dostat a stál se super vlastně dostupným, že jo, super levným a naopak, když bych dneska dostal hliníkový příbor, jak omlátím někomu v hlavu. Ale co si myslíš, že by v tom případě, jako když máme takhle sůl, když máme takhle ten hliník, co třeba z dnešní doby, co by právě jako nahlížíme jako drahá věc, co se mohla jako si myslíš, že ukázat jako super levná v budoucnosti? OK. Takže to musí super být nějaký takový věc. Zdroj, že jo, jakože to prostě bavíme asi se. Asi by to mělo být zdroj, no. Tak pak je otázka, jak to považujeme drahá, no, jako když budeme brát suroviny, jako je zlato a diamanty a takovýhle věci, tak... A tak, když to tak vezme, tak možná zlato by mohlo furt být, že jo? No, jako takže mohlo, kdyby, no. Kdyby nějakým způsobem se našel ten zdroj z toho zlata... No, když řešíme třeba, kdyby někdy v potenciálně se vyřešila těžba na, jako z asteroidů, tak najednou tady ty drahý kovy postrádají svoji drahost tím, že jsou najednou dostupný ve velkém množství, že jo? Takže to jako jo, to, co považujeme za drahý kovy, tím, že najdeme jiný zdroje na asteroidech třeba. Nebo nějakým záhadným způsobem na cizích planetách, že jo? I tam já jsem teda argumentoval furt jako s tou energií, že jo, tam nutná k tomu přenosu, že jo, možná se nikdy nevyplatí to dostat na Zemi. Možná to na Zemi furt drahý bude, ale bude to normální surovina ve smíru, no. Ale tak, že by si měl nějaký už ten vesmírný výtah, aby se to zase mohlo schodit do toho. Nebylo by možné dokonce, že by toho bylo tolik tam, že by se vyplatilo udělat výrobu ani různých typů elektroniky a tak dále ve vesmíru. A tak jo, o tom se vyloženě spekuluje přesně, že ano, že možná v určitém bodě bude mnohem jedno.
jednodušší vyrábět ty věci a země jako se nebude industriální. Takže budou vlastně legitimně Beltros z Expanse, prostě budou no, industriální pracovníci. V podstatě jakože že ta spekulace je, ano, že by se vyrábělo především ve vesmíru, industrializace a tak dále, a na zemi by byla jako rekreační, by se skoro dalo říct jako místo. Což je jako samo o sobě ve skutečnosti zní, jestli něco tak docela takový do nějaký míry... Je to ekologicky říct, zajímavý. Ne, ekologicky je to zajímavý, ale zní to tak jako bohatý lidi budou žít na planetě Zemi. A ty budeš... Oni v žádném případě nemají jako cíl opustit tady tu planetu. Aha, máme se začít bát, nebo... A ty budeš prostě jako socka, tak budeš kopat šutry a tom, no? Jo, protože to si pamatuju, zase pro změnu byly novinky už x let zpátky, kdy právě psali, že, nebo minulé titule plus ten článek byl zase takový hrozně zjednodušený, že bohatý se chtějí odsevat z planety a bylo to právě o tom, jak jako chtějí dělat ty různý, jak chtějí jako Bezos, že má Blue Origin a SpaceX a takhle, a přitom se ukázalo, že v podstatě... Mimochodem, když posloucháš Bezose, tak já jsem v podstatě řekl jeho ideu. Jo. To, co jsem teďka popisoval, bylo to, co říká Bezos. A, okay, takže okay. Takže jestli je to tak Bezos právě pojďte pracovat ten... pro Amazon, tyjo. Takže kolem měsíce. Bezos je právě ten, který jako říká, že planeta bude pro jako rekreační a úžasný prostředí, kde budou žít lidi. Nezmiňuje tu tichou část, jo, bohatý lidi. Není na to, když něco, co je jako super cool, úžasný sci-fi, se probudí v dystopickou. Naprosto dystopickou a hlavně standardní realitu, protože na tom ve finále pak bude, co na tom bude romantický, že jo, ve finále. Ty budeš dělat tu samou práci, v podstatě s horším prostředí, jako horším prostředí. Takhle, mohl by si namítnout, že třeba no tak aspoň budou pěkný výhledy. Asi nebudou, protože dělat jakýkoliv okna v těch stavbách je extrémně stupidní, že jo? Jedna v první řadě narušuje to tu integritu, ty stavby samotný, a druhá věc je, že přes ty blbý okna jde ta blbá radiace. Yep. Takže... Budeš v krabici do vesmíru, no jako v podstatě je to cool idea a budeš mít hrozný zdravotní problém. No, v podstatě jsme se dostali k tomu, že no, sůl to je ta otázka, sůl to asi nebude, no, ale budou to jiný suroviny, no. V podstatě tak, jako archeologové objevují těžení soli, tak nyní, teda v budoucnu, já nevím, tak dejme jim 300 let, pokud bude ještě archeologie, tak budou právě se nám smát, že, co já vím, jsme řešili zlato. No. Ne na zemi. Přitom už se tady žije úplně krásně. Možná to tak bude. 200 000 být. Uvidíme. Uvidíme, tak. Jaké to bude, a proto to řešíme. Proto. To byl takový malý zpátky mimo téma tady. Lidé, kteří samozřejmě mají přístup k jakýmkoliv kvalitním zdrojům, ať už k soli, anebo prostě hliníku. To je Sulus Olympus Mons. Hliníku či jiným, tak jsou samozřejmě ilumináti a my děkujeme za jejich podporu. Těmi jsou Rostislav Adam, kapitán Černovous, Tomáš Blkrosa, RS, Michal Lutisan, Jan Chrastina, Tito 128, D301, Varanžeský sopes, Pavel Šimena, Martin Briška, František Hladký, pan Germat, Manet, Fakta, Vděsí, Silton, Jiří Prochy, ten tady není, Gortreš, Michal Pekar, Veda Křičková, Lukáš, John, T605, Maxovo, Lidé, Moj, Třitek, Gagelman, Moj, Emnekla, Blue, Zar, Orlok, Semil, to Petr Hala, Martin Kořenář, Jakub Balerina, Hans Christian, Adrze, Michal Wolf, Jakub Fojka, Pizbe, Vyvon, Kolínka, Rosnos, Ježi Přednesenola a podcastový tým. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.